HBO uvádí sailing softly through the sun in a broken Stone Age dawn. You fly so high, I get a strange magic. Milé děti, bylo nebylo před dávnými časy, když jednorožcům ještě vlály vlasy, několik skautíků do problémů dostalo se asi, problémů tak velkých, že bylo zapotřebí spásy. V jedné zemi vzdálený tajemství je zahalený. Postavy chodí tu divně nabalené, támhle princezna, tuhle princ a hele, támhle smrť a ne, že ne. Podívejme se společně na příběh výsadku, na příběh, jak v pohádce málem zabili celou posádku. Náš příběh začíná 5. října, v pátek. Kousek od divadla Minor, kde vám byl ten den pěkný zmatek. Na 30 účastníků se tu objevilo, zatím samý úsměv, pohoda, dobře jim tu bylo. Zvláštní pár opozdělců ještě nyní pohádkové masky stříhat musí, i když jsme jim řekli, ať předem v masce do knihovny zajít zkusí. Když týmy lístky dohromady složit zkusí, kde pak je ta skříň? Zjistí adresu, kam rychle dorazit musí. Tam na značce najdou papír čistý, nic na něm, no, nikde už si není ničím jistý. Jeden fígl ale text zobrazí, při správném zahřátí text opět vyrazí. Další zastávkou je Václavské náměstí, kde ale chodí spousta lidí na neštěstí. Přesto úkol zní jasně, poslechněte si část originální výsadkobásně. Bude nebude kouzelná skříň, kdo skříní projde, do pohádky vejde. Skříň nemá nožičky, taky nesou ručičky. A opravdu, stalo se tak, jak stát se mělo. Po Václaváku jezdili stěhováci a na Rdudlu se jim cosi chvělo. Byla to skříň pohádková. To čumíte, co? No jo, aha. Jakmile se skříní prolezlo, v pohádce se kde co ocitlo. No. V pohádce vítejte, na nádraží chvátejte. Odteďka jen v převleku, jinak budeš bez krku. Nakonec, až vystoupíš, princeznu snad konečně odhalíš. Aby bylo všechno jasné, úkolem výsadkářů bylo zabít princeznu rychle. Živá princezna, to je už trochu parsé. Nesmíme zapomenout ani na zlatou rybičku, která měla plnit 3 přání. Rybky nakonec nebyly zlaté, omlouváme se za chybičku, přesto ji účastníci celou noc tělem chrání. No dobrý. Prosím, přestaň. Dobře, tak já ještě jednou dofouknu. Okay. Tak dobrý. Koukejte na rybičku. To je můj kámoš a jmenuje se Nerybut. To teď ale běháme v jiném výběhu. Vraťme se rychle a zpátky k tomu našemu příběhu. Už ve vlaku princeznu zabili, záchodky u toho tak trochu pobyly. Jenže stalo se, co stát se nemělo, zkazilo to nějaké to nemehlo. Radíme, co budeme dělat? Co máme dělat, radíme? Proč nám? Radíme 3, 6. Ne, tak... Říkají to nejúčinnější z nás. Radíme, když mě bylo nehráváno v druhém seznamu. Jsi na 7. Martine, no samozřejmě. Martin. Jak vypadáváš? Takový návrh, když se jakoby rozdělíme po skupinkách, tak aspoň je se můžeme najít.
O zabití princezny se pohádkové bytosti dozvěděli. Nejlepší z nich se výsadkářům čelem postavili. A tak místo pohádkové vycházky sem tam občas došlo i na zacházku. Každý pohádkový bandita se proti ním spiknul. Bylo to tvrdý, ale na to už si i Radim zvyknul. Aby se chudákům podařilo z pohádky utéct, musel přijet Vachule a všechny pryč rozvést. Si zavažte oči a nadejte škrabošky. Šátkem? Jinak vás nikdo nezachrání. Po cestě si poslechli krásnou písničku, autor tvrdí, že nepil, prý ani skleničku, obrázek, udělejte si sami. Kdo bude mít keci, dostane do tlamy. Ve vlaku vás patřili, život vás na vlásku visí, bezpečnost už nejí rizí. Are you ready? A little party never kill nobody. So we gon' dance until we die. Let's go on. A little party never kill nobody. Right here, right now is all we got. Oh, a little party never kill nobody. So we gon' dance until we drop. A little party never kill nobody. Tahle skříň chvíli byla plná dolů, teď tu zase stádo trolů. Možná míň. Až ze skříně vylezete ven, z pohádky se stane sotva sen. Tady máš pádlo. Tím vaše pouč končí. Tak, aby to dořekl. Tím vaše pouč končí, snad až se to, že furt jste docela dost hustě obří louži. Ještě budete potřebovat mnoho sil, maximálně, že by široký dlouho pili. Rádi bychom připomněli, že Titanic pohádkou nebyl, to abyste nezapomněli, že na dně se koupe jen. Tak naschle. From the day we arrive on the planet and blinking step into the sun, there's more to see than can ever be seen, more to do than can ever be done. There's far too much to take in here, more to find than can ever be found. But the sun rolling high through the sapphire sky keeps great and small on the endless round. It's the circle of life, and it moves us all through despair and hope, through faith and love, till we find our place on the path unwinding. Co to ty děti dělají? Co na tom ostrově hledají? Skrz celou noc chodili na stanoviště pro věci, aby na konci postavili z nich vor si přeci. Přečíte na hlas. Přečíte na hlas. Moli na molu, tahle svým před chvíli byla plná molu, teď to zase stádo trolů a možná míň. Tohle je tsunami! Skříně vyleze ven, z pohádky se stane sotva sen.
sen, tím však vaše pouť skončí. Zadaš na to, že furt jste docela dost hustě obří louží. Ještě budete potřebovat mnoho sil, maximálně by široký dlouho pil. Rádi bychom připomněli, že Titanic pohádkou nebyl, na to, abyste nezapomněli, že na dně se koupe jen. Výborně. No a teďka další, ne? Ještě ty zbylí dva. To vás nese všechny. No, tak jdeme tam všechny. Třeba jim to úplně všechno. To prčic. Hele, musíme na břeh a dát kameru to na břeh, aby jsme to mohli opravit. Ne, já tohle točím, protože tohle je dobrý, tohle točím. A teď musíte proplavat skříní. To jako celou dobu tam dýcháme pomalu. Vy tady někde musí být. Teď se nemohla jen tak zlej. Čeká vás jídlo. Ve velké místnosti druhé strany budovy vás čeká jídlo. Úkolem bylo dostat se z pohádky pryč, vyspat se a pak odepsat míč. Mezitím tým plánoval hru na noc, 8 lidí na lodi, jeden z nich na kole, nohama si nesmí pomoct. Nakonec to ale byla akce jiná, i tak to byla docela psina. Nutno poznamenat ještě pár věcí. Třeba, že rybičky přežily přeci. Nebo že jsme v lese káceli stromy, pak přišel pan majitel, lítali hromy. A do toho klidně suď, podívejte, Bobíškova nahá hruď. Ještě ne. Ještě musím počkat týden asi, jo. Ještě týden, ale počkej. Když se podívám, tak je tak malý, to prostě to potřebuje kojit, ne? No, jako potřebuje, ale já o to mám lidi teďkon. Ty máš kojnou? No, za týden možná. Potom už to bude dobrý, jako jo. No, pak už to bude lepší, zatím ne ještě, no. Ukáž, můžu se podívat? No, jak ale, jenom pro osobní účely, jo. Děkuji moc. Večer fotky a hostina velká. Připravila jí madla, sem se rýmuje jenom selka. V noci byla akce, o které mluvit si nesmí. Na kole probíhala se trasa lesí. Kdo potom chtěl, vyrazil na lodičky. Bohužel nikdo nespadl do vody. Vodička ale lila celou neděli z nebe na zem. Cesta do kostela byla dost slušně nechutná láva. Pak už jen poklidit a poděkovat. Děkuju všem. Výsledek 2012 to byl jen sen. Never seen a king of beasts with quite so little hair. I'm gonna be the main event like no king was before. I'm brushing up, I'm looking down, I'm working on my roar. Thus far a rather uninspiring thing.